na telefonu trochu problémy, nevím proč. Jo. Protože prostě já třeba v Messengeru věci vidím a občas se mi otevřou a občas se mi Dobře, prostě neotevřou. Vojti, tak se zkus přihlásit, jo? Snad to půjde. Tak to zkusit, uvidíme. Dobrý, čau. No, když to nepůjde, tak to nepůjde. Takže odhlašuju se, čau. Čau. Tak. Takže jsem zvědavý, jestli teda dneska to bude fungovat, nebo to nebude fungovat. Já jsem taky na to dneska zvědavý. Jo. A zatím tady nemám žádného člověka, jestli někdo sleduje, nesleduje. Jo. Takže dobrý večer, přátelé, já vás zdravím. Dneska je to poprvé z nového vysílání. Takže a už to vidím, 17 lidí se připojilo, výborně. Takže já se dneska s tím budu tady nějakým způsobem stotožňovat, takže doufejme, že jakákoliv chyba, já uvidíme, jak to dneska dopadne všechno, protože mám tady pozvaného kolegu, ale nevím, protože s tím neumím zarábat, protože vysíláme přes Streamlabs. Takže já se budu ptát chvilkama, tak se nezlobte. Mám už kolik je tam živých? No, já mám 17, to je zajímavé. Takže se nám to nějak posouvá postup. Prosím? Tak, já bych se chtěl jenom zeptat, jestli je dobře slyšet. Jestli můžete napsat, teda. Píšou tam zprávy. Já nic neslyším. Já nic nevidím, ani tady nevím, takže bude to zajímavé. Bude to zajímavé, já teda... Jo. Takže přátelé, nevím, zval jsem kolega, vůbec netuším, jak se to tady přidává. Jak se vám líbí to, co je dneska nachystáno? Zkoušíme to, uvidíme teda, jak to bude fungovat. Jdeme na to, nebudeme dál zdržovat. Takže dámy a pánové, já vás zdravím, jak jste dneska určitě slyšeli. Co se týče videa, tak jsem dneska psal realita. Moment, já se jenom podívám v rychlosti. Tak. Přidat na zvuku, protože si někteří stěžují. Si to bude, ale to nevím, jestli úplně tady to... Bude to právě ořechový. Už to nepůjde. Víš, co nepůjde, dobře, takže já nevím, já budu to trošičku řvát, snad mě uslyšíte. Tak, jistota, co znamená jistota v záborce fikce? Takže já tohle video dneska, nebo dneska vlastně tady tohle vysílání bude spíš takový úplně o ničem jiném. Dneska tady nebudeme nějak moc mluvit o odporu a o takových věcech, ale budeme spíš... Jo? Tak to nechápu. Takže nevím, nemám představu. Budu se muset poptat potom lidí, jak teda to dokončit do konce. Dobrá. Takže dneska asi jak to vypadá, tak budu dneska asi vysílat sám. Protože kolega se nemůže připojit, já nejsem schopen ho tady dohledat, kde ho můžu připojit tady na tomhle novém způsobu, takže dneska asi to bude jenom vlastně o mně. A po dlouhé době vysílám sám. Něco se děje. Něco mi tady cinklo, ale vůbec nemám představu, co. Ale nic tady nevidím, že by tady něco jako se stalo nebo nestalo. Vůbec nemám představu.
nevím. No, tady ty technologie. Tady ty technologie nás prostě zabíjí. Tady tyhle technologie nás dneska opravdu zabíjí. Každopádně bohužel nedá se svítit, nevím, co nám zkusíš takhle to je napsat. Spousta lidí jste si dneska všimli, nebo určitě jste si všimli, že jsem dneska na Olomouckém kraji dal takovou určitou výzvu. Napsal jsem tam určité věci, které jsem chtěl nějakým způsobem rozproudit tuhle debatu. Chtěl jsem rozproudit trošičku lidí, vzhledem k tomu, že jsme řešili, že je spousta lidí v kraji, kteří nejsou aktivní, kteří nějakým způsobem se nepřipojují k debatám a jednoduchým. Takže jsem napsal něco od srdce, tak samozřejmě slušnou formou. Ano. A stala se následující věc. Rozjela se tam debata, která nás hrozně zajímá a o kterou jsme potřebovali z těch lidí dostat. Potřebovali jsme z nich dostat jejich pocity, potřebovali jsme z nich dostat jejich určitý názory, jaké na to mají. A začalo se tam ta debata hlavně šířit kolem jedné a de facto totéž věci. A to takové. Jaké nám dáte záruky, a že se to povede? Co se stane, když se to nepovede? Když po nás budou exekutoři, budou nám chtít sebrat bydlení, budou nám chtít sebrat práci, budou nám chtít sebrat já nevím, sociální dávky a něco všechno podobného, ohledně toho, že podáváme odpor a trestní oznámení. Já jsem přemýšlel nad jednou důležitou věcí, proč se ti lidi na to vlastně ve skutečnosti ptají. Já se vás zeptám úplně jednoduše. Na otázku za šeberecká otázku. Jakou záruku vám dává stát? Jakou záruku máte vlastně díky tomu, co všechno vláda naslibovala? V době covidové, co vám naslibovali, že očkování nebude povinné, nakonec bylo povinné, že nikdo nebude segregován, nakonec byli neočkovaní segregováni. Když Babiš nám tady vykládal, jak nebudou žádné covid pasy, že neexistuje, nakonec, že budou covid pasy, prohlásil o několik měsíců později. Když nám tady pan Fiala tvrdil, že neexistuje, aby došlo k zastřešování vlastně cen energií, za pár týdnů na to přišel se sklopenou hlavou a budeme muset zastropovat. Tak se zeptám úplně jednoduše, proč tohle všechno vykládám. Dneska ve své podstatě nemáte jistotu vůbec ničem. Je tady spousta lidí, kteří věří ve své falešné mesiáše, kteří tady věří ve své falešné vůdce, pořád se na něco spoléhají a uzurpují nebo upínají se k tomu, že někdo nebo něco je dovede do vítězného konce. Já se vás lidi zeptám úplně jednoduše. Víte, od čeho nám příroda nadělila mozek? Nadělila nám ho právě proto, aby jsme byli schopni za sebe sami uvažovat, sami se rozhodovat a sami nad sebou přemýšlet. Aby jsme si dokázali vytvořit svůj názor, aby jsme si dokázali vytvořit svou myšlenku a taky, aby jsme tu myšlenku dokázali realizovat. Odpor 23 a 32, jak to vidíte, je o tom, že my jsme pouze vytvořili možnost, jak zákonným způsobem můžou lidé vzít moc do svých rukou. Záleží pouze na lidech a na jejich rozhodnutí. Zda tohle cestou se vydají, anebo ne. Záruky, že jim někdo na něco šáhne nebo nešáhne. Řeknu to takhle. Bylo tady podáváno tisíce a tisíce, 100 tisíce od začátku trestních oznámení, ať to bylo Špendlík vlastně a akce Daniela Landy, ať to byly další akce jiných lidí a dalších trestních oznámení, ať to byly akce teďka, co udělala paní Peterková s těma dalšíma, co se týče vlastně trestního oznámení na prezidentské volby a všechno. Zjistili jste že někdo za to byl zavřený, nebo mu byla odebraná práce?
anebo nějakým způsobem byl dehonestován? Ne. Pokud víte, tak právo vykládá jasně jednu důležitou věc. Pokud člověk ví o tom, že je pácháno nějaké bezpráví, anebo se páchá nějaká trestná činnost, anebo něco s tím společného, je ve své podstatě vaší povinností tady tohle ohlásit. To znamená podat trestní oznámení, anebo nějakým způsobem ohlásit. My neděláme nic jiného. Pouze ohlašujeme, že máme podezření z toho, že je tady pácháno to, co je tady pácháno. Pokud člověk bude uvažovat stylem, a co když se mi stane to? A co když se mi stane to? Já vám garantuji jednu věc. Vy, co se bojíte, že přijdete o práci, o tu práci stejně přijdete. Fabriky zavírají, propouštějí. A budou propouštět daleko ve větší míře. Jistotu dneska nemáte vůbec v ničem. Jistota, co se týče tady tohle iniciativy, je asi následující. Čím více lidí se přidá, čím obrovská masa větší bude těch lidí, tím vám 100% můžeme garantovat, že toho cíle vítězného dosáhneme. A nějaký ale určitě existovat nebude. Lidé se ptali, a co když se k nám nepřidá policie, když aktivujeme článek 23? A já se zeptám jinak. A co když tady přistanou mimozemšťani? Co potom? Chápete, co se vám snažím lidi vysvětlit? Dostali jste moc do svých rukou. 33 let tady vláda. Veškeré vlády, co tady byly, se snaží v lidech zasévat strach. Masíruje se v médiích, masíruje se v rádiích, masíruje se v televizích, všude. Všem lidem se stále vykládá, jak je to hrozný, co všechno se děje, a jak je to takový, a je to makový, a já nevím, co všechno dalšího. Ve své podstatě tady dochází k stále debilizaci národa. Abyste měli strach, abyste byli poslušné ovečky. To je přesně o tohle vládě a tady těmhle politickým a těm oligarchům a veškerým tady těm miliardářům a tady těmhle korporacím přesně o tohle jde. Vyvolávat v nás strach. Aby jsme byli ty poslušné ovce, aby jsme seděli doma na zadku, pouze plnili to, co je od nás požadováno, co nám vštěpujou už od malička ve školkách, ve školách do hlavy, aby jsme byli poslušní, aby jsme fungovali tak, jak je to nastoleno, to znamená chodili do práce, platili daně, platili všechno, na co si vláda vzpomene a drželi hubu. Ničeho si nevšímali, vláda zasévá strach, aby jsme neměli čas si všímat ostatních věcí, tak něco vymyslí, aby lidi se věnovali tomu a neměli čas prozřít. A o tom to přesně je. Takže znova se ptám, co ještě víc vy, co potřebujete nějakou určitou garanci něčeho, co vy ještě víc potřebujete než to, že pokud vám vadí tenhle systém, tak byste proto měli něco udělat. A nejenom čekat pořád a třepat se strachy. A co když se stane to? A co když se stane to? Víte, co vám řeknu? Vy všichni, kteří jste už podali odpor a trestní oznámení a zjistili jste, že ten odpor a to trestní oznámení tady je. Víte, proč vzniklo? Kvůli nám. Viktor Garaj, Andrka Praxová, já, pak se přidal Michal Jurečka, Martin Malich, Vojta, Luňák a další. Naši moderátoři, kteří to vzali za své a začali fungovat, protože pochopili, že je to správně. A teď si představte, kdyby Viktor Garaj, já a Andrejka jsme byli právě jedni z těch a uvažovali tím stylem, a jakou máme garanci. A co když nás zavřou? A co když nás vyhodí z práce? A co když se stane to a to? Tak by se nikdy nic takového nestalo. Přesně o tom to je. A dokud si tohle lidi neuvědomíte, tak se nikdy nic nestane. Nikdy. Budete dál zalezlí v těch svojich kopkách, kterým říkáte domov, a ve finále i o ty přijdete potom. Protože pokud je pravda, říkám pokud, teďka pro ty takový ty, co neví, jsou na vážkách, pokud je pravda, že opravdu je to tak, Česká republika SRO
korporace není Českou republikou jako takovou. To znamená, že veškeré dluhy, které nadělaly tyhle vlády, od roku 1990, kdy došlo k rozdělení a od doby, kdy jsme byli zapsáni jako Česká republika SRO korporace, tak až jednou ten dluh se stále navyšuje a navyšuje. A jednou ho bude muset někdo zaplatit, to je jedno jisté. Všichni lidi, co nevystoupili ze systému, jsou ve své podstatě zaměstnanci anebo spolumajiteli korporace Česká republika SRO. To znamená dlužníky, hlavně dlužníky, přesně tak, jak říká Andrejka. Takže to znamená jedna věc, až se tohle stane, že tahle korporace to odprodá jiné korporaci, potom přijdou ti a začnou ty dluhy vymáhat. A budou je vymáhat právě z vás. Zeberou vám majetky, zeberou vám peníze, zeberou vám všechno, protože někdo to bude muset zaplatit. Tak, jak to řekl pan omlouvám se, pan Matovič, který to dvakrát prohlásil na Slovensku, že Slovensko má 5 milionů 400 akcionářů, kteří jsou akcionáři a zároveň dlužníky dluhu Slovenská republika akciová společnost. Chápete, kam se tím mířil? A přesně o tom to je. Jakou my vám dáváme garanci? Dáváme vám jednu jedinou garanci. Že máte tady možnost, jak zákonnou cestou položit tenhle systém. Ale jestli ho položíme tou zákonnou cestou nebo ne, už záleží jenom na vás. Na každém z vás, na každém jednotlivci. Na nikom jiném to není. Pokud budete sedět doma, věřte mi, že změna dojde. Změna přijde, 100%. Ale přijde přesně ta, z které máte strach. Protože jste nic pro to neudělali. Nezvedli jste ty svoje zadky a nešli jste něco udělat. Poslouchali jste svoje falešné proroky, svoje mesiáše, svoje vůdce a lídry, o kterých si myslíte naivně, dotáhnou do vašeho vysněného cíle. Ne, nedotáhnou. Víte, co je na tom nejhorší, tak jak to říká můj kolega Vojta? Táhnout 1000 mrtvých krav na Everest, každýho vysí. Každýho. A není to možné. A my nehodláme táhnout mrtvé krávy na Everest, ale ty živé. V uvozovkách to je jako, aby si někdo teďka nemyslel, že se bavíme o lidech jako o krávách. To bylo pouze v uvozovkách naznačeno. Ano. Takže tak to je, přátelé. Přesně o tom to je. Vy byste měli začít uvažovat nad svými vlastními životy. Měli byste si uvědomit, že vás nikdo nemůže vést. Musíte vést sami sebe. Byli jste stvořeni proto vám byl dán nám všem mozek, aby jsme přemýšleli. Aby jsme se sami rozhodovali. Já se vás zeptám ještě jinak. Musel vám někdo říkat, když jste si chtěli splodit dítě, ptali jste se někoho, jakou máte garanci? Nebo ptali jste se, ale co když? Nebo jste prostě chtěli to dítě a to dítě jste si udělali? A těšili jste se na to, až vyroste? Nebo teda až ho porodí vaše žena? Nebo až ženo a váš muž na to čekal? Čekali jste a radovali jste se, až to dítě rostlo, vyrůstalo. Tak. Měli jste z toho obrovskou radost, že? Takže když už to nechcete dělat kvůli sobě, tak zkuste konečně se probrat. Přestaňte kašlat na nějaký garance a na nějaký ale udělejte to. Udělejte to a přestaňte se bát. Přesně tohle je to, s čím ta vláda počítá a co se snaží tady na lidi hrát. A to je to, že počítají s tím, že lidé mají strach. Že spousta lidí bude ze strachu sedět doma na zadku a radši budou vykládat, tak jak to říkala Andrejka, což mě z toho bylo do pláče, když říkala kamarádkám v práci o tom, že je tady odpor, že je tady možnost. A víte, co říkali? No, my si nezděláme. My počkáme, no to nějak dopadne. No kurva, že to nějak dopadne.
Ale ne tak, jak byste si přáli. Dopadne to přesně naopak. Dopadne to tak, jak to vláda chce. Dopadne to pro ní dobře, ne pro nás. Chápete to? Tak zvedněte ty svoje líné zadky. Zapněte někteří z vás ty líné mozky a začněte přemýšlet sami nad sebou. Zvedněte se, schopte se a přestaňte se bát. Protože strach je přesně to, co vás eliminuje. Strach je to, co vám svazuje ruce. Strach je to, co vám svazuje vaše myšlení. Přesně tohle oni chcou. Takže pokud budete sedět doma a budete si říkat, ono to nějak dopadne, nebo já mám strach, protože onam to a tamto, tak mi věřte, že ten strach vás ve finále doběhne a ten strach vás zničí. Zničí vás tím, že vláda zjistí, že nic nejsme schopni pro to udělat, že nejsme schopni se spojit a postavit se dohromady na odpor a bude vědět, že si sama může dělat, co chce. Chápete? Tady o nic jiného nejde. Garanci máte v tom minimálně, že legální cestou a nenásilnou můžeme docílit toho, že můžeme aktivovat legální článek 23. Což je neskutečně důležitá věc. Na základě článku 23, kde prokážeme, že jsou popíratelná práva demokratická občanů a nefunguje systém, tak můžeme tenhle systém zhodit. A o tom to přesně, dámy a pánové, je. Já opravdu jsem dneska nechtěl vysílat, ale říkal jsem si prostě musím, protože mě to vnitřně hrozně žralo. Já když jsem tam viděl některé ty odpovědi a viděl jsem tam některé ty dotazy a viděl jsem prostě, jak ti lidi prostě nechápou, když si jim tam moderátoři odepisovali a viděl jsem prostě ty jejich odpovědi, já jsem si říkal, pane bože, co se těm lidem stalo? Vybrali jim mozky a místo toho jim tam našplichali stavební pěnu, nebo co tam mají v té hlavě? Čeho se sakra bojí? Ano, bojíme se celý život. Bojíme se o svoje děti, bojíme se, aby se jim nic nestalo. Bojíme se, aby se nám nic nestalo. Bojíte se, že přijdete o práci? O tu přijdete tak i tak. Bojíte se, že přijdete o peníze? O ty stejně přicházíte, chápete? O ty stejně přicházíte. Naše ekonomika jde totálně do hajzlu, chápete? My nejsme ekonomicky schopní konkurovat komukoliv v zahraničí. Dováží se všechno ze zahraničí, všechno se zdražuje, chápete? Inflace jde nahoru, všechno se zdražuje, peníze nestačí. A vy si myslíte co? Že ta vláda nás opravdu spasí? Tím, že si na začátku roku přidali a navýšili platy a nám pouze teďka chcou zvyšovat daně. Když tvrdili ještě před rokem, že daně zvyšovat ne, a najednou je zvyšují. Chápete, o co tady jde? Využívají vašeho strachu a to je přesně to, co oni chcou. Jak už jsem vám to říkal několikrát. Protože zkouší, co si můžou dovolit. A když vidí, že nezvednete ty zadky, nic s tím neuděláte, oni zase vymyslí nějakou sviňárnu. Další. No, tak my jsme teďka zvýšíme daně, lidi sice zabrblají, ale drží hubu, výborně, tak uděláme zase něco dalšího. Chápete? Takhle to funguje. Testujou vás. A zatím jim to vychází. Protože jim tomu dáváme příležitost. Protože se neumíme ozvat. A to je na tom to nejhorší. Chápete? To je úplně na tom to nejhorší. Jsou tady lidi, kteří budou špinit třeba odpor 23 a 32. Budou na něho nadávat. Nadávejte se. Protože tím akorát dokazujete, že jste vůbec nepochopili potenciál a sílu téhle iniciativy a tady tohle programu. A to je přesně o to. Já jsem miloval teďka nedávno, ke mně přišlo video, kde jeden z vlastenců tam na nás prskal a nadával a říkal, a k čemu to je trestní oznámení a nějaký odpor. Stejně se tím nikdo nebude zabírat. Už tolik trestních oznámení bylo podáno a všechny byly zhozeny ze stolu. K čemu je nějaký odpor 23 a 32? Tím akorát ten vlastenec ukázal, jaký je idiot. S prominutím. Že o tomhle programu neví vůbec nic. Protože kdyby si ten program pořádně prostudoval a věděl, o čem je,
aby věděl, že přesně o tohle nám jde. Aby to zhodili ze stolu, aby se mohli poukázat na nefunkčnost tohle systému, aby se mohli právě díky tomu zaktivovat ten článek 23, protože můžeme zaktivovat jedině pod tou podmínkou, když prokážeme, že soudní, výkonná ani zákonodárná moc nefunguje. Chápete? Odpor, který se podává na ústavní soud, kde nám odpověděli tak, jak nám odpověděli, znovu vám to zopakuju všem. Tím prokázali jasně, že soudní moc nefunguje pro lidi, nefunguje pro nás. Když se podávali trestní oznámení na nejvyšší státní zastupitelství, což je moc výkonná, znova nám posílají odpovědi už z Prahy, kde ve své podstatě nám kálej na hlavu. Co jsme tím dokázali? Že ani moc výkonná nefunguje v tomhle státě. Pro nás, pro lidi. Zbývají potom už jenom referenda. Pokud ty referenda zhodí ze stolu, prokážeme tím co? Že nefunguje ani ta třetí, poslední moc, takzvaná zákonodárná. V ten moment článek 23 nabírá plnou aktivaci. A můžeme se všichni postavit na odpor. A můžeme začít konat. Můžeme legální a zákonnou cestou zhodit tuhle vládu. Takže takoví ti rádoví mudrci, kteří vám vykládají, že odpor 23 a 32 je k hovnu, protože nikdo se nebude zaobírat trestníma oznámeníma, že to zhodil ze stolu. To vám akorát ukazuje, jak jsou hlupáci. Protože přesně vůbec nic nepochopili. Vůbec nic. Jenom kvákají nesmysly, kopou do ničeho, o čem nevíjou tomu ani hlavu, ani patu. A tak to je. A potom lidi, když poslouchají tady takový ty rádoby chytrolídy, tak potom právě to jsou ti, kteří přemýšlí. A kde máme nějaké záruky? A co když nás vyhodíš z práce, když podáme to trestní oznámení a ono to nevyjde? A kde máte nějaký další plán? Věřte mi, že my máme ty plány. Máme nachystaný plány další. A na to se vám tady odpřísáhnu, že je máme nachystaný. Ale nebudeme je teď vytahovat ven. Protože proč bychom odkrývali veškeré ESA, co máme v rukávu pro vás nachystané, proti straně? Ukažte mi jednoho pokrového hráče, který chce vyhrát a vezme pokrové karty a takhle je ukáže soupeři, aby se podíval, s čím hraje. Viděli jste to někdy? Ne. Když někdo hraje šachy, viděli jste někdy, že nějaký šachista řekne, teď potáhnu takhle, abys viděl, jak potáhnu? Ne, nikdy v životě to neudělá. A to samé ani my takhle neuděláme. Máme připraveno. Máme to prodiskutováno a máme další funkční cesty. Kdyby nedej bože se cokoliv stalo. Probíráme to dnes a denně. Máme to připraveno. Máme záložní plány, které jsou možná ještě tvrdší, než je tady ten odpor 23 a 32, který teďka momentálně víte a který propagujeme. Je to ale zákonná cesta. A tady ty přidružené podporovací programy, které k tomu máme, aby jsme dokázali a zvládli to dotáhnout do konce, ať tak nebo tak, máme nachystáno. Máme. A o tom to přesně je. Ale lidé nepřemýšlí. Spousta lidí z vás nepřemýšlí. Sálo dlouze budou přemýšlet nad blbostma. Budou řešit nemožné. Místo, aby se zvedli a začali fungovat. Aby začali něco dělat pro sebe. A o tom to přesně je. Ale my vás ze země stále do nekonečna zvedat nebudeme. Musíte se zvednout sami. My jsme vám dali možnost, my jsme vám dali projekt, ten projekt je funkční, funguje, má jasný cíl, má hlavu a patu, má jasné konstrukční řešení, má konstruktivní plán, konstruktivní řešení a i konstruktivní cíl, jasně daný cíl. Ukažte mi tady ty další chytroliny a rádoby mudrce, kteří tady vykládají a hlásají spoustu věcí, jak to mají funkční, co dokázali do dnešního dne. My jsme tady 2 měsíce, co jsme to spustili, přes 2 měsíce. Samozřejmě jsme tady díl, ale ten odpor 23 a 32 jako takový jsme spustili zhruba před 2 měsíci. A
A podívejte se, co jsme za 2 měsíce dokázali. Víc než spoustu těch mluvků, kteří tady jsou. A klidně jim to video přepošlete. Ať se prskají. Ať se stekají. Určitě víte, o kom se bavím, ale nechci jmenovat. Jsou tady lidé, kteří to podporují. Dokonce i takový člověk jako Pavel Zítko pochopil podstatu odporu 23 a 32, který se o nás zmiňoval. Je mi jedno, jako má minulost. Je mi jedno, co způsobil, nespůsobil. Ale i takový člověk to třeba pochopil. Pochopili to i další lidé. Pochopil to spoustu dalších. Nebudu je tady zase jmenovat, protože určitě to vyjde. Víte, podpořila to Petra Rédová, soutěží Renata, podpořil to Matouš, podpořili to Netík, podpořili to, já nevím, co tam, Kuba Šťastný, podpořili to, Baudyš to podpořil, ve své podstatě to podpořila na svých stránkách i ta Petra Křešová, nebo jak se jmenuje? Andrea Svobodová Křešová. Je jedno, že se baví o mimozemšťanech a o takovým, ale i tenhle člověk pochopil podstatu odporu, chápete? Ten, kdo chce pochopit, to pochopí. A je úplně jedno, co dělá, anebo nedělá. Ale pochopí, že tohle je cíl a tohle je cesta. A to byste si měli uvědomit všichni. A přesně o tomhle to je. Takže dneska nebudeme to nějak dlouho natahovat. Já si myslím, že nějakým způsobem... A přesně o tomhle to je. Takže dámy a pánové, já vám moc krát děkuji. To bylo asi tak všechno, co jsem k tomu dneska chtěl říct. Ale jednoduše řečeno, konec a ve finále. Podporu hledejte sami v sobě hlavně. Věřte sami sobě, věřte svému úsudku, věřte tomu, co nad ní máte, a nevěřte nějakým. Potom to je. Nevěřte žádným spasitelům, nevěřte žádným těm, kteří vám slibují, že vás dotáhnou do cíle, jenom oni. Ne. Vy se musíte přičinit o to, aby jsme se do toho cíle dotáhli všichni. O tom to přesně je. Když hledáte novou práci, taky si ji musíte hledat sami. Nebo máte někoho, kdo vás vede za ručičku a tady pojď, tady je dobrá práce. Ne, nebo tam je dobrá práce. Ne. Přijde třeba člověk, který vám řekne, ty, já jsem slyšel, že tady je dobrá práce, tady. To je tak jediný. Navede vás, ale zbytek si už musíte udělat sami. A přesně tohle je odpor 23 a 32. Správným směrem, ale zbytek už si musíte vy sami dodělat. Vy sami. Je to ve vašich rukou. Je to o vaší svobodné vůli, je to o vašem svobodném rozhodnutí. Já za sebe vám odpřisáhnu, že tenhle program opravdu funguje. A že máme i záložní řešení. Takže asi tak. Přemýšlejte, vemte rozum do hrsti a začněte přemýšlet sami na sebou. Nenechte si nakukávat kolem sebe lidma, že jste blbí, že věříte něčemu a takovému. Protože přesně ten, kdo vám říká, že jste blbci, tak on sám je blbec. Protože jeho se štve, že on sám s tím nepřišel. Že sám na to nepřišel. A o tom to přesně je. Nezáleží na tom, co vám kdo říká. Mějte svoji hlavu, mějte svůj úsudek a hlavně se nebojte. Je nás už dost. Je v nás síla. Máme tady krajské skupiny, kde je spousta lidí, kteří spolupracují. Pokud máte strach, nebo si nejste úplně jistí, spojte se, připojte se do těch krajských skupin na Messengeru nebo na Facebooku odporu, kde máte prostě ty kraje, Karlovarský, Olomoucký, Pardubický, já nevím, co tam je dalšího, Hradecko Králové, máte tam Moravskoslezský, máte tam Jihomoravský, Jihočeský, Vysočinu, máte tam všechny kraje. V každém kraji v průměru je kolem
Teď jsme to začali před chvíli a tam 150-200 lidí. A nabírají se další a další. Dělají se srazy. Zrovna dneska je sraz v Jihomoravském Brně, teda v Jihomoravském kraji, pardon, Břeclavi. Už mi posílali kolegové fotky, je tam neskutečná hromada lidí. A přesně o tom to je. Spojovat se a pak už nemusíte mít strach. Protože zjistíte, že nejste v tom sami. Je vás spousta, je vás hromada lidí. A o tom to přesně je. O tom přátelství, o tom sdružování, o tom spojování se od srdce k srdci. Ukazovat těm lidem tu lásku, tu oporu, tu podporu a jedno z druhým. A to je to nejdůležitější. Podívejte se, jenom vám ukážu. Jo. Toto je teďka Břeclavi, aktuálně úžasní lidi. Já když to počítám, tak jich tam sedí tak 20. A o tom to přesně je. Vidíte? Toto jsou lidi, kteří se sešli na základě odporu 23 a 32. Olomoucký kraj už má tohle za sebou, čeká ho další sraz. Moravskoslezský kraj to má za sebou, čeká ho taky další sraz. Teďka Jihočeský kraj připravuje sraz. Hradecký kraj připravuje sraz. A další a další. I Praha a další kraje. A o tom to přesně je. Ukázat těm lidem, že se nemusí bát, že je tady obrovská podpora ze strany lidí, kteří se sami spojují, sami jdou společně ruku v ruce. A o tom to přesně je. Já vás žádám, já vás prosím, přestaňte se bát. A konečně začněte jednat tak, jak byste jednat správně měli. A tak, jak vám ukládá i ten zákon, přesně. Že když se děje nějaké bezpráví, anebo je nějaká trestná činnost páchána, je vaší povinností to oznámit. Tak to berte tak. Odpor na ústavním soudě, který se podává trestní oznámení, je pouze to, že oznamujete, že vláda tady páchá trestné činy. A tak to přesně je. Pokud nejinak, tak si to vemte tímto způsobem. Vy pouze konáte to, co vám zákon ukládá. Nepřihlížíte mlčky, kde by na vás mohli potom vyfasovat, myslím, že je to zákon nebo paragraf 357, že pokud přihlížíte a nekonáte v trestné činnosti, nenahlásíte anebo nějakým způsobem neřešíte, můžete být vlastně odněti na svobodě až na 3 léta. Takže je to v pořádku. Když konáte, je to v pořádku. Když nekonáte, tak ve své podstatě by tohle mohli ve finále použít proti vám. To je další špek, který vláda může ve své podstatě využít. Chápete to? Tak jim nedejte tu možnost a tu šanci, aby to využili a běžte a ochraňte sami sebe. Podávejte ty trestní oznámení, podávejte ty odpory. O tom to přesně je. Musíte to otočit proti nim a ne jít slepě jak ovečky za ním a na porážku. A to, co oni řeknou, zabrbláte si. Vzpomeňte si na tu obrovskou vůli nevole, tu vlnu nevole. Když přišly covidová opatření, vzpomínáte si? To je další věc, na kterou vláda spoléhá, že lidi hodně zapomínají. A brzo zapomínají. Jak jste byli naštvaní, jak jste byli steklí, jak se vám to nelíbilo, jak jste šli a bušili do systému, jak je to možné. A podívejte se, uběhlo pár let. A kde jsou ty davy těch naštvaných lidí z té covidové doby? Kde jste? Kde jsou? Co se stalo? Pominulo to, roušky se nenosej, očkování není povinný, nepotřebujete očkovací pasy, abyste mohli někam jezdit na dovolenou a takový. Tak je klid, jedeme dál. Chápete, o co tady jde? A takhle nás vláda bude zkoušet pořád. A pořád a pořád a pořád do nekonečna, dokud jim nezatneme tipec a neřekneme tak a dost. A právě třeba tím odporem 23 a 32 to a dost můžete udělat.
Záleží jenom na vás. Je to vaše svobodná vůle. Tady se nic neplatí. Neplatíte žádné poplatky. Nemusíte odevzdávat žádné sponzorské dary. Nemusíte tady posílat peníze na transparentní účty. Nemusíte tady dávat žádné členské příspěvky. Nic takového tady neexistuje. Všechno je zdarma, je to pro vás, protože je to o vás, o lidech. A tohle by vám mělo konečně dojít. Že my to děláme pro vás. Abyste se konečně postavili na nohy a vzali tu svoji moc do vlastních rukou. Tak to je. Takže já vám moc krát děkuji. Tady z tohle nově provizorního studia. Nahoře máte odkazy na naše stránky webové. Máte tam dokonce i mailovou adresu, kde můžete posílat dotazy. Rádi vám vyjdeme ve všem vstříc, odpovíme všem. Přepojíme vás na moderátory, kteří se vám budou věnovat, kteří si vás vezmou na starost. Když si s ničím nebudete vidět rady, ptejte se, pište, hledejte. Nemáme s tím sebe menší problém. Rádi se vás ujmeme, rádi vám všechno vysvětlíme. Rádi vám ukážeme tu komunitu, kde se schází ti lidé, kde se dávají dohromady, kde spolu souzní, kde vlastně spolupracují. Abyste pochopili, že nejste sami. Že opravdu je nás už hodně, jenom vy bohužel o tom nevíte někteří. Tak, jak je to psaný tady dole, národe, povstaň jako bájný Fénix. A o tom to přesně je. A poslední věc, kterou bych ještě chtěl říct, byli tady někteří lidé, kteří tvrdili, že vlastně náš znak je znak nacistický. Tak je to pro vysvětlení. Tady tenhle pták není žádný nacistický orel, ale je to bájný Fénix. Asi se mi to seklo. A ten bájný Fénix vychází právě z bájných pověstí, že vstal z popela a znovu se zrodil. A přesně proto toho Fénixe tady máme. Protože i my chceme a povstaneme z toho popela a znovu se zrodíme jako svobodný a šťastný, ničím nevázaný lid. A o tom to přesně je. Takže děkuji vám, vážení přátelé. Mějte se krásně. Děkuji za to, že jste si to zhlédli. Sdílejte to, prosím, maximálně tohle video, jak můžete. Aby se to dostalo právě k těm lidem, kteří potřebují tu pomoc, potřebují tu spruhu a potřebují takový to, jak kdyby promluvení do duše. O čem to je. A jak jsem vlastně uváděl na tom začátku, tak vlastně já si to jenom ještě jednou přečtu, já už to nepamatuju, protože už to jsem... Jistota v závorce fikce. A přesně o tom to je. Vaše rádoby jistota, že tím, že něco nepodáte, že se ušetříte nějakých postihů, je pouze fikce. Takže děkujeme. Bohužel zkoušel to sekat i tady. Mějte se pěkně, krásný večer a brzy nashledanou. Ahoj.